posedluj. Ty vole, to je normálně organizovaný chaos. Co je, stojíme? Je. Tady je konečná? Tam nevlézu s kuframa, vole. Dobré. No, kurva, už jsem horký. Jo, jo, jo. Počkej. Vlezu, vlezu. To je tak tak, tyjo. Jsme v normálním chaosu. Umane organizovaný chaos policií, vole. Super. To je aspoň nějaká sranda. Já jsem neměl ani zapnul helmu. Úplně cítím ten nádherný.